všichni víte, bo jsou nového videa a v dnešním videu bude vašich nejoblíbenějších panenek LOL Surprise. Máme takovou kapsu, já tohle jsem si už otevřela z koule a koule. Takhle hezky svítí, je strašně nádherná. Tak můžeme jít na to. Tak je, tak není tam zip a já to udělám tady. Kdo umí anglicky, tak to můžete tady přečíst. Tak já si první dělám tenhle balíček. Já nevím, co tam je a dám to sem. Druhý balíček. Taky dám sem. Třetí balíček. Taky dám sem. A poslední balíček. Poslední věc je tady tohle. Panenka. Jako to, máte jako na tabelku. Je to tam nevzdává. Já to si prosím na tenhle balíček. Taková hezká kabelka. Takové hezké náušnice. A takové hezké botičky. A já se to podívám na tu panenku. Tak tady máme tělo. Tady máme nějaký obleček. Tady máme panenku. A tady máme tričko. Já si první obleču. Teďka obleču. Teďka dám sukínku. Začení. A to se takhle zapne a bliká to. Tak já zasnu světlo. Takhle můžete vidět, že to takhle hezky svítí a rožím. Jak tadle. Ta kulička.
jedem tam botičky. Moc nejde. Naše panenka je hezká. Takhle můžete vidět její domeček. Svítící. Takhle ho tam dát. Já ji tam nebudu dávat, protože ta, na to je to tam malé. Ne, ona je na to velká. A je to malé. Tak já to zasnu. Dalšího videa, tak ahoj.